Jsme živě na internetu. Živý upload na Facebook. Živý streaming, kdy právě se koná přímý přenos z naší party. Nepotřebujeme žádný live YouTubery, máme prostě mobily, no. A Rodeo. A Rodeo. To mě tady fakt dostalo prostě. To fakt vymákli. Tady normálně si dáš Quick, No. lomeno Lumír, tak teďka na internetu máš fakt ten živák, prostě to, co se tady děje. Lumír, jo. Normálně to Lumír. streamuje prostě. Ne, si uděláš účet u toho Quicku a máš fakt, to je tam třeba spoždění Nerejpejte se v nose. 2 vteřiny, nebo vteřina. Ale A fakt to je jeden... v jakém připojení? To je v tom šitovském tomu? No, v šitovském připojení právě. Ježišmarja. No to bude teda nějakou skánku. Quick, Quick, jo. ale Q-I-K. Ne, jako že Quick, jako rychlý. Jako. Je to fakt jistý a hlavně zvětravý.